Měšťanská beseda v Plzni byla založena roku 1901, tedy zhruba v době, kdy přišli na svět slavní bardi českého filmu první poloviny 20. století. Její architektonické pojetí doslova vybízelo k pořádání nejrůznějších společenských akcí a prim v této oblasti hrály plesy. To platilo v době před rekonstrukcí a platí to pochopitelně i po ní. S úplnou novinkou ovšem přišel současný provozovatel Měšťanské besedy. Ten se rozhodl v polovině února roku 2012 uspořádat ples, který ponese název přesně podle této nádherné budovy. To znamená ples Měšťanské besedy. Jak se zrodila tato myšlenka, kdo na plesu vystoupil a jaká panovala během večera v sále atmosféra, se dozvíte během několika následujících minut. Myšlenka uspořádat ples Měšťanské besedy vznikla tady v letě na zahradě při jednom z koncertů a tak nás napadlo, že bylo hezký podpořit tu celou plesovou sezonu jakoby jedním plesem, který by byl vyloženě pro besedu, jakoby Plzeň sobě, tak beseda sobě a v podstatě jakoby jediná alternativa, co jsme tady chtěli, tak byl Melody Makers. V podstatě to byla, když nás napadl termín, napadl nás, pojďme udělat ples, tak mě druhá myšlenka byla, pojďme to udělat Melody Makers. Jednak je to nádech té historické hudby, jednak díky tomu, že Melody Makers jsou hodně oblíbený a jednak díky tomu, že na tuhle muziku se prostě nedá netancovat. To byl ten hlavní záměr. K tomu doprovodnému programu nechtěli jsme ho nějak extra přeplňovat, dávat sem nějaké další jakoby atrakce, které v podstatě s plesem nemají až tak společného, ale nás napadlo, že by bylo hezký, kdyby se tady teď už tady hezky tancujou a někteří lidi sem přišli stylově oblečený, tak aby se jako památku něco mohli odnést, tak nás prostě napadlo, že si můžou odnést fotografii. Myslím si, že ten zájem i podle toho, kolik plesů každoročně pořádáme, tak je prostě zájem větší a větší. I v té konkurenci toho, že tady samozřejmě v okolí rostou další sály a že plesy nejsou jenom v besedě, tak přesto pořád ta beseda tou plesovou sezonou jasně vede. V plesové sezóně 2011-2012 je to něco kolem 15 plesů. Je to jeden z nejlepších prostorů tady v Plzni a pokud tady někdo chce udělat hezký ples, na kterém se lidé hezky pobaví, tak beseda je v podstatě jasná volba.